dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Dneska musím začít hnusnou zprávou. Nedá mi to, nemůžu jinak. Pana Ladislava Jakla napadli v metru, když si čet v mobilu nějaký zprávy s výkřikem, ty jsi ten lídr SPD, což je strana přímé demokracie, Tomia Okamury. A pan Jakl je členem Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, nedávno zvolený právě v rámci nominace strany SPD. Pomlátili ho, pohmoždili. Těžko byste hledali většího názorového odpůrce v mém životě, než je pan Jakl. Nikdy jsme se neshodli skoro v ničem a nikdy jsem k němu nechoval nenávist. A považuji to za krajně nebezpečný, to máme nedávno aféru pana Dominika Feriho, kde se můžeme otěšovat, že šlo možná o opilecké nedorozumění. Tady ne, tady jde skutečně o něco nebezpečného. Prosím vás, zastavme to, protože začneme-li se třískat za politické názory, oheň, který z toho vznikne, nemusíme nikdy uhasit.